V Darkovicích bylo slavnostním průvodem zahájeno posvěcení nové kapličky svatého Antonína Spadovy. Jo, tak jsme vlastně tu kapličku tady postavili, protože jsme si říkali, že v Darkovicích vlastně žádná kaplička není, jsou tady jenom dva nebo tři kříže. Postavili se to rodáci a světil to taky rodák. Za doprovodu dechové kapely se místní občané společně vydali k cíli, kde společnou modlitbu vedl pozvaný kněz. Tuto kapličku žehnal rodák z Darkovic, otec Stanislav Kotlař. Vlastně dá se říct rodák přímo z ulice. Toto poutní místo se jistě stane vyhledávaným cílem procházek nejen místních občanů. Bylo by vhodné, tak jsme tady postavili, tady to místo je takové klidné, tak jsme, myslím, že vybrali dobré místo. Chtěl bych tímto strašně moc poděkovat všem, kteří se to zasloužili, protože dnešní uspěchané době není normální, nebo samozřejmě, že se ve svém volném čase někdo ujme takového díla, zorganizovat výstavbu, přijít s nápadem, výstavbu a to svěcení, že? Po skončení svěcení přítomní společně poseděli za doprovodu dechové kapely. Hraje hudba, jsou tady koláče, buchty, čaj, káva, pivo, dědina se sejde. Je to možná takové pokračování toho zavedené tradice Strassenfestu, protože je to takové, ta vesnice strašně k sobě přilnula a jak ty lidi tady pozorují, tak je to převážně z té ulici Kučoviny. Jsem mile překvapen s tím, že to je opravdu tolik lidí. Čekal jsem menší účast. Jsem překvapen i s tím, že jak lidi vlastně pomáhali při stavbě té kapličky, i s tím, že jak třeba z toho pohoštění, že jsem řekl někomu, že mají upec buchtu a druzí se k tomu vlastně přidali. Připraveny byly také různé sladké dobroty, které zpříjemnily už tak krásné nedělní odpoledne. Z Darkovic Markéta Aníková. Já nevím.